Dobře má, ano, výborně, to je pašák. Dobře. On neběhá? Dobře, co uvnitř s ním, když to pustil? To tě musí napadnout, tě musím říkat. Hele, dobře, dobře. Zase ho dej na celý. Hop! Dobře má! Výborně, výborně. Paša. Ježu! Výborně. Paša. Pust! To bylo, nedávej mu to. On je tam, já to neviděl, dobrý. Pašák! Výborně! Výborně, pašák! Jedu! Výborně, výborně. Ano, výborně, pašák! Dobře, výborně, výborně. Pust! Nemá! Výborně, ano, pašák! Pašák! Výborně, pašák, pašák. Ukaž mi to. Pojď sem, ukaž. To je krásný. To je hezký. To je krásný. To je tvoje. No to je hezký. Výborně. Pašák. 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 Výborně. Ten to má hezký. Výborně. Ten to drží. A je dobře. To je dobře. Výborně. No. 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 Výborně. Pašák. Pašák. Hele! Držu! Výborně. Pust! Sedni! Sedni! Dobře, uděláme ještě kar. Pořádně. Výborně, ano. Výborně. Měl jsem ho hned přivázat? Ne? Výborně. Ano, výborně, pašák.